15 let. Přesně tak dlouho jsme čekali na další pokračování populární střílečky Duke Nukem 3D, které se autoři ze studia 3D Realms rozhodli pojmenovat skutečně prozíravě Forever. A i když se jí zdálo, že tahle hra bude ve vývoji skutečně Forever, nakonec se našli odvážlivci, kteří projekt dokázali dotáhnout do konce, Gearbox Software. Ti se totiž minulé září rozhodli sesbírat funkční střípky a poskládat z toho něco, co by konečně mohlo jít také do obchodu. I even got her tiny toy rocket launchers to play with. I hope she grows up to be just like you. You should record another album. Duke Nukem Forever je na první pohled všechno, co si již notně zestárlí fandové Duke Nukem 3D přáli ve svých nejtajnějších snech. Mimozemšťané jsou zkrátka zpět a Duke je musí zastavit. Složitější příběh skutečně nehledejte, tohle není například Bioshock. Rozhodně se však vyplatí hledat různé kulturní odkazy, jimiž je hra doslova prolezla. Vývojáři parodují opravdu cokoliv, a když si dáte trochu práce, určitě naleznete odkazy třeba na Dead Space, Halo, Portal, Half-Life, nebo také na autory z 3D Realms nebo Gearbox Software. Nic z toho ovšem neodvrátí smutný fakt, že ta vůbec nejpodstatnější část Duke Nukem Forever, tedy střelba, dopadla ze všeho nejhůř. Autoři se totiž rozhodli vsadit na konce předchozího dílu, včetně stejných nepřátel a zbraní, s čímž by nebyl absolutně žádný problém, kdyby jej neměli snahu vylepšovat o některé prvky dnešní doby. Novinky typu automatického obnovování života, při sobě maximálně dvě zbraně, nebo přísně lineární postup s minimem odboček hratelnosti příliš neprospěly. Popravdě jí spíše zabíjejí. To mrzí o to víc, že tzv. Vyplňovací pasáže, čili části bez střílení, jsou ve většině případů velice povedené. Obzvláště stojí za zmínku jízda ve dvou vozidlech nebo logické hádanky, které si sice řadí mezi ty jednodušší, ale jejich přítomnost potěší. Samozřejmě nemohu vynechat ani části, když jste zmenšení do velikosti panenky Barbie. Ty bych si dokonce dovolil označit za to vůbec nejlepší, co Duke Nukem Forever z hlediska hratelnosti nabízí. A to nejenom díky sněžnému Dukeovu hlasu, když až nápadně připomíná Chipa nebo Dale'a. Pár slov také k technickému zpracování. Hru pohání modifikovaný Unreal Engine verze 2.5 a i přes své stáří odvádí solidní práci. Není to sice žádná dnešní grafická špička, ale své kvality rozhodně má a k celkové stylizaci se hodí více než dobře. Ozvučení pochopitelně vévodí Dukeovy hlášky a zremixovaná verze titulní melodie z roku 1996. Suma sumárum, Duke Nukem Forever se zkrátka nepovedl. Na lině však není opravdu dlouhatanské prodloužení vývoje, jako spíš utkvělá představa vývojářů o prospěšném smíchání starého s novým. Tenhle kočkopec však bohužel nefunguje, ostatní složky tím nesmírně trpí a ani sám Duke Nukem tohle nedokáže zachránit. Chtělo by se na závěr dodat něco o povinnosti pro fanoušky. Mám však takový pocit, že Duke Nukem 3D je pořád lepší. Starší, ale lepší. Duke, now that the aliens are dead and you've saved the world once again, what are you going to do? I'm gonna run for president. Hail to the king, baby.